Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme na další díl o svědcích Jehovových. Helejte se. Já jsem žil hrozně moc let v přesvědčení, že jelikož svědkové Jehovovi, jak víte, odmítají transfuzi, takže když začaly soudní případy kvůli dětem, který umřeli, takže se to normálně zakázalo. A podle všeho, co teďka tak nějak jako čtu a sledu, tak to vypadá, že sice navenek jako se to tak nějak jako obešlo, ale ve skutečnosti se na to stále dbá, jo. A tenhle ten díl bude opět ve znamení, tentokrát stejný obrázek, ale v jiném díle Dingiru, těchto dětí, které položili život za Jehovu. Já jsem řekl, že se dostanou do nebe, to se úplně nedostanou v teologii svědků Jehovových, ale prostě jakože jsou to boží mučedníci. Mladí lidé, kteří dali Boha na první místo. A my si dneska přečteme několik věcí. Za prvé si přečteme článek až do poslední kapky, který je od Petra Valechovského a Zdeňka Vojtíška. A je to text o svědcích Jehovových o transfuzi krve. Přečteme si i článek Martina Tomáška z roku 2021 z náboženského infoservisu. A dokonce jsem našel, prosím vás, dopis, ve kterém se svědkové Jehovovi vyjadřují pro ministerstvo, ve kterém totálně prostě říkají šílené věci ohledně té transfúze. Je úplně šílený. Takže tohleto video opět z velké části bude na Ko-fi pro moje podporovatele, ale helejte se, těším se na to. Tak pojďme na to. Tenhle ten článek je ze starého Dingiru z roku 2000, takže tady čteme situaci, která byla dřív. Jo. A pak si přečteme, jak je to po 20 letech. Takže rok 2000. Od června roku 2000 se znovu rozproudila debata o tom, jak to vlastně má náboženská společnost Svědkové Jehovovy s transfuzemi krve, a to zvláště s ohledem k nezletilým dětem svých členů. Jako příspěvek k této diskuzi přinášíme několik citátů z publikací vydávaných touto náboženskou společností. To je ještě v době, než Vojtišek začal obhajovat sekty, jo, takže je to docela kritický. Tady je základní chronologie z kauzy transfuze krve. Z Česka. 16.6.2000. V Lidových novinách vychází článek Svědkové Jehovovi zrušili zákaz transfuze krve. 17.6.2000. V deníku Právo vychází článek Jehovisté zrušili zákaz transfuze. 23.6.2000. Lidové noviny otiskly reakce na článek 16.6. právníka NSS pod názvem Biblický příkaz zůstává, a od Jaromíra Lénečka, člena výboru blabla, pod názvem Transfúze opuštěním víry. Jo. A prvá polovina července 2000. Ministerstvo kultury ČR odeslalo dopis NSS se čtyřmi otázkami. Tady jde o to, že kvůli nátlaku, tak jeho vysti, vydali tehdy totiž takovou změnu, ve který vlastně, a to jsme si četli někde minule, ve který udělali to, že řekli, že se za to automaticky nevylučuje, ale že ten člověk prostě vlastně jako se vzdává nějak té víry nebo něco takového opouští, a vlastně de facto to znamená to stejný. Ale udělali takovouhle právní kličku, aby se mohli vyhnout tomu, že by mohlo se říct, že stále za vylučování, jako za získání transfuze vylučujou. Jo? Tak takhle řeknou, že my jsme ho nevyloučili, ale on se sám vzdal víry. Dokonalý. No a jelikož média to tehdy, nebo oni to záměrně, že jo, asi, já nevím, prostě média to asi špatně pochopili tehdy, tak to vypadalo, že zrušili ten zákaz transfuze. Ale ve skutečnosti tomu tak jako není. Jo. Jsem žil v iluzi. Šel jsem v omylu. Tak pojďme na ty citace o svědku Jehovových o tom. Chraňme své děti před zneužíváním krve. Naše služba království, září 1992, stránka 3 až 6. Udělali jste například dostatečná opatření, abyste své děti ochránili před transfuzí krve? Můžete jako rodič udělat předem hodně pro to, abyste své děti ochránili před transfuzí. Kdybyste tuto povinnost zanedbali, mohlo by to dospět tak daleko, že by vaše dítě při nějakém léčení dostalo transfuzi. Co je možné dělat? Lékař možná tvrdí, že krev upraví zdravotní stav vašeho nemocného dítěte. Vy však musíte být pevně rozhodnuti odmítnout krev. Za sebe a za své děti dříve, než se dostanete do nějaké naléhavé situace, protože si ceníte svého vztahu k Jehovovi. Více než jakéhokoliv domnělého prodloužení života za cenu porušení božského zákona. Jasně ovšem vysvětlete, že svolením k léčbě svého dítěte nedáváte svolení k transfúze krve.
Jedním z prvních kroků, které by měli rodiče svědků Jehovových podniknout, když přivedou do nemocnice dítě nebo když potřebují služby lékaře, je, že si s lékařem promluví o svém postoji ke krvi a jasně na přijímacích formulářích napíší, že z náboženských a zdravotních důvodů nechcete krev. Náboženských a zdravotních. Teď se možná říkáte, z jakých zdravotních? A to pochopíte pak v tom dopisu. Jo. Tady je dokonce takovýhle papír, který mají svědkové Jehovy si jako vytisknout, žádnou krev, závazný pokyn pro lékaře, vyjadřuju tím souhlas, aby byl pacient ošetřován, že nechci, aby mi dávali krevní transfúze, celé krve, koncentráty z červených krvinek, plazmy, bílých krvinek a krevních destiček. Souhlasím s infuzí bezkrvních přípravků typu plasma exendrů, například hamakel, dextran, tak, blablabla, jo. Ten článek pokračuje o další. Mladí lidé, kteří dali Boha na první místo z roku 1994, to jsou ty mučedníci dětský. V minulosti zemřeli tisíce mladých lidí, protože dali Boha na první místo. Tak oni se přiznají, že tisíce mladých lidí umřelo kvůli té jejich debilině. Jo. Tak to by možná mělo být žalovaný, ne? To se děje i dnes. Oni se přiznají ke všemu. Jenomže ty dnešní tragické události se odehrávají v nemocnicích a soudních síních a týkají se otázky krevní transfúze. No jistě. Doktor Jardine se zeptal. Uvědomuješ si, že můžeš zemřít, jestliže transfúzi nepřijmeš? Ano. A ty to chceš? Jestli to tak musí být. Adrianova matka, která tam byla, se zeptala, proč jsi se k tomu rozhodl? A Adrian odpověděl, mami, to nebyla dobrá výměna. Neposlechnout Boha a prodloužit si teď život o několik let a pak pro svoji neposlušnost přijít o vzkříšení a věčný život na jeho rajské zemi, to prostě není rozumné. Jo, tady vidíte, že i v myšlení svědků Jehovových dost často bývá přítomná tato část toho, že budou po vzkříšení žít na rajské zemi. Jo. Takže to je to, co jsem myslel tím, že budou žít jako v nebi, jo, prosím vás. U nejvyššího soudu, blablabla. Mladí lidé, kteří měli moc nad to, co je normální, zase tady z roku 94. 12-letá Lene Martinezová byla přijata pro onemocnění, které vypadalo jako zánět ledvin. Při vyšetření se však ukázalo, že má leukémii. Lékaři, kteří Lene ošetřovali, rozhodli, že je okamžitě potřeba podat transfuzi koncentrovaných červených krvenek s destičkami a zahájit chemoterapii. Lene řekla, že nechce žádnou krev, ani krevní produkty, že jí rodiče učili, že to Bůh zakazuje, jak je patrné z biblických knih. Takže zabili 12-letý dítě. Super. Raději zemřu. Po dlouhé těžké nemoci 22. září v 6:30 ráno 1993 zemřela. Mladí lidé, kteří měli moc, další. 17-letá Krystal Morová trpěla zánětlivým onemocněním střev. Byli si jisti, že za této situace je potřeba krevní transfúze. Krystal řekla, že bude křičet a bránit se, jestliže se pokusí dát transfúzi a že jako svědek Jehovy bude pokládat jakékoliv násilné podání krve za stejně odporné jako znásilnění. Další 12-letá Liza Kozaková. O půlnoci vešla sestřička a řekla, mám ti dát krev. Vykřikla jsem, nemohu si vzít krev, protože jsem svědek Jehovův. Myslela jsem, že to víte. No jo, to vím, řekla a v zápěti vyndala jehlu a připojila na ní krev. Křičela jsem a byla jsem hysterická. Čtvrtý den soudního řízení byla Líza vyslechnuta. To je prostě úplně neuvěřitelný, jo.